Takže co, vypnem to, ty vole, nebo tady budeme srát s nějakýma pičosama, vole. No, ne, nestíhám. Nestíhám vám, holky, ani odpovědět, nestíhám. Tak pojď. Vypnout. Ty budeš radit vypnout, když sem vůbec nechodíš? Čau. Čau. První. Kdo druhý? Ty bydlíš furt u mamky? Pojď. Další. Další. Jsi si pila? Další. Co vám je? Lidi, jste normální? Já jsem teď byla na streamu. Teď jsem byla na streamu, ty vole. U jedný mojí známý. Nemůžu říct kamarádky, to neříkám. Na to si dávám hodně jako dobrý bacha. U své kamarádky, která prostě otěhotněla. Je tlustá. Je těhotná. Má psychické problémy. Ale je šťastná. Co vy tam dokážete napsat? To si říkám, jestli jsem blázen já, nebo vy. Hej lidi, trošku se korigujte. Trošku se korigujte. Nebudu říkat jméno. Nebudu říkat jméno. Teď jsem tam byla. Já to nevidím, ty vole. Já to nevidím. Začni se chovat. A jak jako, ty máš jako pocit, jako, že se nechovám? Já se chovám úplně normálně. Když vidím, jak vy se chováte k mým kámoškám, tak mi z vás nablití. Jsou to těhotné ženy. Jsou to těhotné ženy. A vy jim tam píšete sračky? Tak promiň. V tu chvíli se k tobě nechovám. Do držky. Z metku. 13letý. Bych tě zdobila. Vždyť si ublížila svojí mamce. Takže prosím vás ještě jedno. Já jsem se svojí mamky, teď to říkám, do píči, a teď to říkám, naposledy. Za minutu to neřeknu. Ani zítra to neřeknu. Pokud jste viděli to stejné video, co jsem dávala já, nebo co dávali ty jiný lidi, tak já jsem se svojí mámy ani nedotkla. Možná jsem takhle hrábla. To bylo celý. Já jsem svoji mámu nemlátila. Běž do piči. No, možná jsem řvala. Ano? Já se to teda vyčurát. Jestli mi dovolíte. Vy idioti. Děkuju, Queen, děkuju.
Tak jsem právě akorát dopila tvůj vod. Já jsem to dala vyčurat. Já jsem svojí mámě nic neudělala. Jako jak vy jste tady všichni takový to, jako, tak aspoň čumte. Tak aspoň čumte, vy diliny. Skurvený, ty vole. Vy diliny. Tak aspoň čumte, že já jsem nic neudělala. Já jsem jenom promáchla jednu věc. A to je úplně jedno. To vás vůbec nemusí zajímat. A vás vůbec nemusí zajímat, co je mezi náma. Děkuju moc, Helenko. Děkuju. Protože já už fakt jako, já mám takový pocit, že já teďka jako půjdu jako na hajzlo, vychčiju se, zapálím si půlku, típnu to a klidu. Potom udělám scénu. Na to se všichni těší. Karolíno. Prosím vás, přestaňte teďka všichni psát. Prosím vás, přestaňte teďka všichni psát. Prosím vás. Přestaňte teď všichni psát. Nepište. Nikdo nic nepište. Karolíno, kde ty jsi byla, když já jsem tě potřebovala? Nepište nikdo nic. Jste debilové. Nepište nikdo nic. Karolíno, kde ty jsi byla, když já jsem tě potřebovala? Kde ty jsi byla? Pojďme to klidně říct na okno. Karolíno, kde ty jsi byla, když já jsem tě potřebovala? Viděla jsi to video u Juliny. Viděla jsi ho. Ne, nebyla jsi tady vždy. Ne, nebyla jsi tady vždy. A za to se budu stavět. Nebyla jsi tady vždy. Viděla jsi to video u Juliny? Jak já tady úplně ožrala, ty vole, úplně ožrala, že jsem vůbec neměla pojem o čase, jestli je den nebo noc. A ty jsi si tady dávala s nějakým rande, ty vole, sexuální rande, jako po chatu. Přišlo ti to vtipný? A hlavně, čeho jsem si taky všimla? Čeho jsem si všimla? Že ty vůbec ty lidi neblokuješ. Ty jsi měla být moje moderátorka. A ty je vůbec neblokuješ. To by jsou úplně na hovno. Až když teprve řeknu, že jdu a že to tady prostě vytřídím, tak teprve jdeš a blokuješ. Přestaň. A přestaň. A řeknu ti teď ještě jednu věc. Na rovinu. Teď ti to řeknu. Ti s Nikolou do prdele. Myslíš si, že já jsem nepoznala, že je tady Nikola? Ahoj moja. Sorry, kdo to dělá? Nikola. Nedělej mi krávu. Proto ti dávám tu důstojnost, aby si vypadla s tou, jak ona se tady jmenovala, ty vole, Soni, ty vole, Sonja, nebo
Myslíš, že jsem blbá? Myslíš, že jsem blbá? A zkus něco nahrát na Katy. Zkus něco nahrát na Katy, ty vole. Mám na tebe nervy. Protože ty jsi sama píča, která se sama dodělává. Která se sama provařuje. Tak zkus něco hodit na Katy. Vy dvě jste píči. Vy dvě jste totální dementní píči. Kdyby vy jste to aspoň uměli. Ty to ani neumíš, ty krávo. Ano, takhle ti to řeknu. Ty to ani neumíš. Ani ta druhá pizza to neumí. Tak táhni do prdele, jo? Nech mě, Katy a mojí mámu žít v pohodě. A vy si táhněte třeba do prdele, vole. Ne, úplně u prdele. Kde vy budete? Už to pochopila? Už to pochopila? Queen na okno. Queen možná jo, no. Queen možná. Jo. Čau. Ahoj, kočko. Ahoj. Jsi v pohodě? Jenom takovej ček, hele, nic neříkám, jenom takovej ček. Hele, já ti jenom chci říct, můžeš dát nějaký moderátory, prosím, můžeš dát Helenku. Vyser se na všechno, hele, vyser se na všechno, dej Helenku, prosím, moderátorku. No mně to nejde, ty vole, mně to nejde. Jak to, že ti to nejde? No protože jí ta pizda zablokovala, ty vole, a mně to prostě nejde. Hele, Helenka tady je, já ji vidím. No jasně, ano, ale já když na ní najedu, tak ona je prostě jako v tom, ono to je tam všechno zvýraznění a ona je prostě úplně, ne, nejde Hele, mi. komu věříš, dej jim moderátora, prosím tě. Prosím, smutně koukám. Ne, hele. Vidíš, kolik je tady zase magorů. Vyser se na ně. Komu věříš, prosím, dej moderátora. Jani, já tě vážně prosím. Já jsem s tebou předtím ještě nemluvila, jo? No. A já jsem ráda, že s tebou takhle mluvím poprvé. Ale prosím, dej někomu moderátora. Jo. Já se snažím, ale Já prosím tě vím, teďka, Já vím, že jo, hele. Jsi super baba. Já ti můžu říct, jsi super baba. Já tady strašně ráda k tobě chodím a Helenku mám taky ráda. To je taky super baba a Katka. Ale jestli se tě můžu tě o něco požádat, mně se to motá anglicky, česky, bo já nemluvím moc česky, já mluvím víc anglicky, ale jestli tě můžu poprosit, dej moderátora někomu, komu věříš.